Takže ahoj, zdraví vás Firefly.cz a dneska si ukážem u svého prvního videa, protože někteří lidi neumí nainstalovat CSApp patch do FIFA 14, takže si to v tomto videu ukážem. Takže nejdřív si najdem tuhletu stránku www.fifa.cz download FIFA 14 patche a když si kliknete na download tady a na CSApp, když to ukážu, tak normálně jsem na FIFA 14 a tak se hned tady ukáže CSApp 14, takže kliknu na CSApp 14, stáhnout, chvilku to trvá, ale pak tady napíšete kód a mělo by se vám to stáhnout. Předpokládám, že to všichni umíte. Tady to hodilo nějakou chybu. Pak se vám tady ukáže, teda si najdete ten soubor, co jste si stáhli. Zaklikáte samozřejmě na něho, ano, povolit, next, souhlasíme s podmínkama, předpokládám, že to všichni umíte. A tady pozor, když tady máte program files origin FIFA 14, ti, kteří to nemají na Ečku, třeba na Cčku, tak si to změňte, to je častá chyba, proč by to nemuselo jít. A ještě FIFA 14 změnit to do C. Ti, kteří to mají v C, někteří to mají v E, já nevím. Prostě kde máte v program files 86. A musí to být ve složce Games. Dáte Next, začne se vám to instalovat, to všichni umíte. A ještě předtím, než začnete hrát, já to už mám samozřejmě nainstalované, ještě předtím, než začnete hrát, tak tu máte user, vaše jméno, nebo vy víte co, dokument FIFA 14, máte tu squads, mužstva, tak to musíte jí mazat, jinak vám to nepůjde. A pak ještě, pokud jste přihlášeni na Originu, tak musíte dát přejít na offline, protože kdybyste dali teďka hrát, tak se vám nainstalujou ty nové soupisky a vymaže se vám ten patch. A teď by vám to normálně mělo jít. Měli byste to zjistit tak, že se vám tady ukáže tady tohleto. Takže pro dnešní díl by to bylo všecko. Doufám, že se vám tohleto líbilo. Budu točit z FIFA 14, takže doufám, že se vám to bude líbit. Byl bych rád za každý koment. Takže čau.